Jo. Snowrunner. Bereme tentokrát tuto káru. A jdeme se podívat, co tu máme v okolí. Na té lékáře mám už nějaký nárazník. Šnorchl, abych mohl do větší hloubky. Mám tam krásný... Mám tam krásný maják. A taky tam mám pneumatiky do bahna. V kterých to jezdí famózně. A je to čtyřkolka, takže... Teď to mělo být dobré. Tady je někde odstavený... Jo, tady je auto odstavený, takže sem se pojedem podívat. S tímhle tam projedem jako nic. Doufám. Vysvobodíme ho a myslím, že by mi mělo pak zůstat. A už jsme zahrabaný, nejsme... Jsme, ale za... Ne. Dám 4x4, no a jedeme. Jinak to má jenom na zadek náhon, jede to rychleji potom po silnici. Tady s ním to jede pomalej, co hůř se to řídí, ale zase to projede všim. Tady jsou ještě ty koleje od předtím. Tamhle je. A? Jej, teď kudy tam k němu dojedu? No, hol, to zkusím na pankáče tady rovnou. Jo ne, tamhle je hele bahínko, který nevypadá tak hluboce. Ježiš, tady je louže jako prase. Takže ještě tamhle po té straně radši. Takhle musí prostě člověk přemýšlet. No nemůže to vzít přesně kudy chce, ale musí brát v potaz, že je to složitý v tom vybírat tu cestu, no. Vezmeme to radši. No tak. Wow. Tak. Objel bych to tudy, no, uvidíme. Jak moc tvrdý to je. No, není. Je. Když to skáče, to vypadá, že to jede. Aha. Oj. Jo. A to není dobrý. Zpátky, co? No, už se chytá. Šup. Ne, ještě dozadu. Tak, nice. Po milimetrech, ale aspoň. No moc nečum. Jsi v prdeli, no. Hele, on čumí celou dobu.
to tvrdý, to je dobře. Ano, no, no. No a jsem tu. Aha, takže ho jako chytnu. Počkej, nemůžu si ho jakoby svičnout teďkon. Change track, jo můžu, hele. Takže tady to cípnu, ať mi to nežere zbytečně ropu. Tak. A teďkon dáme change truck. You need to deliver Chevrolet. Chevrolet. Tak si tě přitáhnu, přiháknu a jedem, jo. Co? No, že by. Ani ho nepřitahuji, jenom ho prostě mám zaháklýho. Tady to bude zajímavý. Nebo taky nebude. No, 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 no. No, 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 nebuř se tam. Já zkusím odpojit a chytit si ho dál. No. Tak, tady už to vypadá, že to je lepší. Jedem. Ský. Jej, tak to nemůžu, to se zahrabu hned. Oh. Jo, takže já musím zase povolit. Povědět si sám. Jedem. Balík jeden zajebanej. To musím ještě odpojit. Šťouchnout s ním do strany teďka. Jo, ale on taky točí kolama jako já. Aha. No, no. To jsem se dobře zahrabal teda teďkon. No, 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 no. No, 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 šoupej se, šoupej. Ten balík tam někdo, to tam dal ďábel do toho místa, to je úplně jasný. Oh my gosh.
No, to je hezký tohle. Hele, s ním pohne s tím balíkem. Tak to já myslím, že ne. Já se snažil objet jak pitomec. Pojď, pojď, pojď blíž, pojď. Pojď, pojď, pojď. Tak. Ještě kousek. Teď tě mám hned za prdelí. No. No nekecej. Jsme venku. Ještě nejsme úplně v cíli a vlastně nevím, kam s tím mám jet. Řekl bych, že do té garáže, ale taky nemusí, to nemusí být pravda. No co to bylo? Se řekl, že zastaví. No nic tady neskoušej, jako to už dojedeš jako nic. Tam mi to ukazovalo šipku, jenže to se bojím, že něco jiného. Je to něco jiného, super. OK, tak co jsem provedl? Co jsem neměl? A měl jsem ho dát na farmu. Teď už jsem ho našel. Jo, jo, jo. Takže vyjedem ještě. S tímto. Otáhnu na farmu, já si to myslel, jestli to nebude spíš na farmu, než někam. Jsem do garáže, OK. No jo, a je to. Za chvíli tam budem. A je to prdel, ty se zasejc. Lehká. Napnu čtyřkolku a jedem. Jo, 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 dobré. Se tudy. Nice. Tak přeci jen. OK. Pěkný.